Tak, hezký večer, dámy a pánové. To dnešní jednání bylo velmi důležité, protože vlastně poprvé v té povolební situaci se sešly společně vyjednávací týmy všech tří politických stran, které spolu začaly po volbách konzultace o možnosti vytvořit společnou vládu. Bylo to tady dnes důležité jednání a my jsme ho zaměřili především na ty aktuální úkoly a události, které jsou před námi a souvisely s ustavující schůzí poslanecké sněmovny. Dovolte mi, abych vás o některých závěrech, které jsme učinili při této příležitosti, informoval. Za prvé, potvrdili jsme si na úrovni jednání zástupců všech tří politických stran, že podpoříme zvolení vedení poslanecké sněmovny ve formátu předseda a čtyři místopředsedové. To znamená, chceme, aby poslanecká sněmovna měla právě čtyři místopředsedy. Je to počet, který je srovnatelný s počtem místopředsedů v Senátu a nedomníváme se, že by bylo nutné, aby poslanecká sněmovna měla více místopředsedů, než jsou čtyři. Mělo by být tedy zvoleno pětičlenné vedení poslanecké sněmovny. Druhá věc, na které jsme se dohodli dnes, sociální demokracie ANO a KDU ČSL, je vzájemná podpora našich kandidátů ve volbě do vedení poslanecké sněmovny. Dohodli jsme se tady na tom, že všechny tři politické strany podpoří zvolení Jana Hamáčka do funkce předsedy poslanecké sněmovny a současně všechny tři politické strany podpoří zvolení místopředsedy nominovaného hnutím ANO a místopředsedy nominovaného KDU ČSL. Čili tady by mělo dojít ke vzájemné podpoře z hlediska volby vedení poslanecké sněmovny. Další téma, které souvisí s tou ustavující schůzí a které je velmi důležité, je postoj vůči zákonným opatřením, která navrhla vláda Jiřího Rusnoka, která byla schválena na půdě Senátu. My jsme se dnes dohodli na společném postupu našich tří politických stran při schvalování těchto čtyř zákonných opatření na půdě poslanecké sněmovny. Za prvé podporujeme, aby byla projednána co nejrychleji, čili ideální by bylo, kdyby mohla být projednána už teď při pokračování schůze ve středu. Za druhé dohodli jsme se na tom, že společně podpoříme tato čtyři zákonná opatření, to znamená, byl vytvořen předpoklad pro to, aby poslanecká sněmovna tato zákonná opatření schválila. To, co nás spojuje, je absolutně kritický pohled a velmi skeptický pohled na to, jakým způsobem bude fungovat občanský zákoník v příštím roce. A i když všechny tři naše politické strany jsou vůči občanskému zákoníku velmi kritické a v této podobě ho nepodporují, tak vnímáme odpovědnost za to, aby na konci roku nedošlo ke vzniku právních zmatků a absolutního právního chaosu, který by měl samozřejmě negativní dopad jak na ekonomiku, tak na občany. Čili dokud nebude vyřešena otázka účinnosti občanského zákoníku jinak, než je řešena teď, to znamená, že má být účinný od 1. ledna příštího roku, tak vidíme jako rozumnou solidní cestu podporu těch dvou zákonných opatření, která přišla ze Senátu a která s ním souvisí. Pokud jde o ty další dvě zákonná opatření, ty se týkají stabilizace financování zdravotnictví a nezbytných změn v zákoně o zadávání veřejných zakázek. A i tady jsme se shodli na tom, že z hlediska vývoje České republiky bude pozitivní, pokud tato zákonná opatření budou schválena. Dnes je tedy možné na základě našeho dnešního jednání konstatovat, že ve sněmovně byla vytvořena potřebná většina pro to, aby všechna čtyři zákonná opatření prošla a mohla tedy začít od nového roku platit. Poslední informaci, kterou bych rád dodal, týká se dalšího postupu našeho jednání. My jsme se shodli na tom, že naše příští schůzka, až se sejdeme, což by mělo být nejpozději do jednoho týdne, už se zaměří na projednávání prvních konkrétních částí budoucí koaliční smlouvy, čili pokračujeme ve vyjednávání o vytvoření koaliční vlády, která by měla dostatečnou většinu tady na půdě poslanecké sněmovny, či příště už bychom chtěli začít jednat o prvních konkrétních pasážích koaliční smlouvy a do té doby ještě budou probíhat i vzájemná jednání a vzájemná setkání expertních týmů našich politických stran, tak abychom hledali shodu a vytvořili předpoklady pro dosažení určitého finálního kompromisu. My jsme také dnes informovali KDU ČSL o tom, že
byl zřízen expertní tým pro jednání s církvemi. V tom expertním týmu jsou zastoupeni experti sociální demokracie a na základě žádosti Hnutí ANO také experti Hnutí ANO, a tento expertní tým v příštích dnech zahájí jednání s církvemi o tom, jakým způsobem by bylo možné dosáhnout redukce církevních restitucí. Tolik z mé strany k tomu dnešnímu jednání. Za naše hnutí já bych chtěl zdůraznit, že my chceme pokračovat tento týden ještě s ČSSD, protože si myslíme, že naše náhledy na program jsou víc, řekněme, odlišné než z KDU ČSL, takže bychom chtěli se nějak přiblížit tenhle týden, aby jsme dosáhli podstatně větší schody, a potom od příštího týdne vlastně můžeme všichni tři jednat spolu. Neznamená to, že bychom chtěli stavět KDU ČSL před nějaký diktát, ale myslím si, že jednání ve dvou jsou složité a ve tří jako složitější, takže dnešní debata byla víceméně o výměně informací, nebylo to de facto nějaké jednání, které by mělo nějaké zásadné závěry. Prosím předsedu KDU ČSL Pavla Bělobrádka o slovo. Dobrý večer, já bych jen doplnil pana předsedu Sobotku, že jsme také jednali o obsazení výborů ve sněmovně s tím, že tím budou pověřeni předsedové poslaneckých klubů, a to napříč politickým spektrem, tak aby byla snaha se dohodnout na obsazení jednotlivých výborů. Ty by ovšem měly začít pracovat až později, takže to není otázka úplně akutní, nicméně o tom jsme hovořili. Tam zatím v rámci potenciální koalice nedošlo k nějaké přímé dohodě, takže je to otázka jednání s ostatními poslaneckými kluby. Děkuji, dámy a pánové, pro vaše dotazy. Poprosím Česká televize. Česká televize. Já bych se měl dotaz na pana předsedu Bělobrádka, protože tady už víme, koho nominují ANO na místo předsedu sněmovny, víme, kdo by měl být předsedou. Za vás stále platí vaše nominace, anebo budete řešit, že by měl být někdo jiný místo předsedou za KDU ČSL, i s tím ohledem, že se s vámi možná počítá do vlády, pokud platí myšlenka pana Sobotky, že by měli být předsedové stran ve vládě? To je první dotaz. A druhý, jestli byste mohl shrnout témata návštěvy v Lánech, o čem jste informoval pana prezidenta. Děkuji. Tak pokud mi první místo předseda nenominoval nikoho jiného, protože jsem se nedovolil nominovat sám, tak to platí s mojí osobou. A co se týká návštěvy pana prezidenta, byla to velmi krátká schůzka, kde jsem ho informoval o našem pohledu na současnou politickou situaci, na stav a průběh vyjednávání, a také jsem se ho samozřejmě ptal na jeho názor, to znamená, jak on vidí ten dosavadní postup. Takže byla to krátká informativní schůzka. Ještě jenom doplnění, já tedy tomu moc nerozumím, protože dvě funkce případně zastávat nemůžete, a jak tak na vás koukám, tak byste asi tu vládu chtěli společně poskládat, a nevím tedy, nakolik platí ta představa pana Sobotky o tom, že byste měl ve vládě být také. Tak jestli to budete řešit až potom teda, jestli teď budete chvíli místo předseda, pak třeba ministr, nebo jak to bude, nebo jestli nechcete být ve vládě, jestli byste tohle mohl osvětlit. Děkuji. Všechno jde krok za krokem. Já jsem byl nominován klubem ještě v době, kdy ta jednání byla na úplném počátku, v podstatě ještě nezačala, tak my na tom zatím trváme a budeme vidět, jak se situace vyvine. Poprosím, pokud je další dotaz, KSČM, jak se předpokládalo, zda to tak skutečně je. A na pana Babiše, zda by mohl nějakým způsobem konkretizovat, které ty třecí plochy mezi ČSSD a hnutím ANO jsou takové největší. Děkuji. My jsme to už komentovali v neděli, já to nechci komentovat, protože jsou to vlastně záležitosti daňového charakteru, my to řešíme v balíku, a pokud nedojde ke komplexní dohodě, tak si myslím, že to nemůžeme rozebírat. Tak, poprosím, pokud je poslední dotaz, poprosím ČTK. Jak jste slibovali to vaše daňové zblížení, to, k čemu jste došli, jestli k tomu už můžete dneska tedy říct nějaké podrobnosti a případně jak na to lidovci reagovali. A
rovnou také ještě jste říkal, že jste hovořil s panem prezidentem a pan prezident vám řekl svůj názor na ta povolební vyjednávání, jestli ho můžete trošku přiblížit. Děkuju. Pokud jde o koaliční dohodu a o tom, jakým způsobem ji chceme zveřejnit, ta koaliční dohoda bude mít dvě části. Bude mít část, která se bude zabývat tím, jak koalice bude fungovat, chcete-li část procedurální, a pak bude mít část programovou. A my jsme se dnes dohodli, ta programová část by měla být vlastně základem programového prohlášení příští vlády. Ta by mělo být jasně řečeno, proč vlastně vláda vznikne, jaké má úkoly, co chce udělat pro naši zemi. A my jsme se dohodli, že bude ideální, pokud to programovou část zveřejníme jako celek. Tak, aby z ní nebyly vytrhávány jednotlivé záležitosti z kontextu. A vzhledem k tomu, že ta programová část jako celek ještě zdaleka nebyla dojednána, zdaleka nebyla dohodnuta, tak my prostě nebudeme zveřejňovat po jednotlivých částech. A určitě součástí té koaliční dohody v programové rovině musí být také pohled na rozpočtovou a daňovou politiku. Platí tedy, co jsme řekli, v sobotu jsme se hodně posunuli, ale ještě vše dojednáno není a chceme také dát možnost KDU-ČSL, aby do toho procesu vstoupila, uplatnila své požadavky a své názory a své priority. Tak mám to shrnout. Pan prezident se vyjádřil něco v tom smyslu, co už prohlásil, že tato kombinace je tím nejmenším zlem. Dámy a pánové, děkujeme za vaši pozornost. To není úplně optimistický závěr. Naschánou. Naschánou.